Většina počítačů i větráků má pouze dva vodiče, a to červený a černý. Zde je zapojení úplně jasné, a sice, že červený vodič se zapojí na kladný pol zdroje a černý na záporný pol zdroje. Napětí je poté podle toho, co je napsané na větráku, to znamená buď to 5 nebo 12 V, s tím, že většinou 12. Některé větráky však mají tři vodiče, z nichž jeden je modrý. A dneska si ukážeme, co to znamená. Modrý vodič není žádný výstup detektoru teploty a dokonce to není ani vstup regulátoru výkonu, ale je to pouze zpětná vazba, která dává počítači signál, jestli se větrák točí správně. Já zde mám poměrně jednoduché zapojení, na kterém je to možné demonstrovat. Počítačový větrák zde mám nakreslený jako motor, což není úplně přesné, protože je v něm spousta elektroniky, která ji řídí, a mám zde jeho základní tři vývody. To znamená červený na kladný pol zdroje, poté černý na záporný pol zdroje, tak to už větrák funguje a modrý nemusí být zapojen, ale pokud chceme vědět, čemu je modrý, tak jej zapojíme takto přes rezistor a LED diodu na kladný pol zdroje. Já jsem si zde už toto zapojení provedl a můžeme vidět, že to nevypadá příliš hezky, ale na demonstraci funkce to postačí. Tento větrák je sice na 12 V, ale já použiju pouze 6 V olověný akumulátor, a to proto, že tento větrák budu mechanicky zastavovat, tak abych se nepotýkal s takovým výkonem a nepřetěžoval zbytečně motor. Teď jsem větrák zapojil a LED dioda svítí. Ona úplně nesvítí, bliká, na kameře je trošku vidět, že bliká, protože se frekvence shoduje s frekvencí kamery a to se pak jeví jako blikání, ale já vidím, že svítí. Takže nyní zhasnu osvětlení a postavím větráku do cesty mechanickou překážku. Tak LED dioda svítí a já s větrákem otočím a vidíme, že když jsem o kousek pootočil, tak zhasla. Otáčím dále, ale LED dioda se svítí. Což se dá využít, že může určitý integrovaný obvod přijímat tyto pulzy a na základě nich kontrolovat, jestli se větrák točí, jak má.